Jestliže si budete vážit jeden druhého a spojíte-li lásku se vzájemnou úctou, pozorností a ohledem. It's like falling rain on the driest plains, as far as eyes can see. And this love is like the trees that are looking down on top of me. And this love is like no other, it's right where I wanna be. Dobrovolně v manželství se zde přítomnou slečnou Michálou Soukupovou. Ano. Slečnou Michálou Soukupová, zda hodláte vstoupit dobrovolně v manželství se zde přítomným panem Janem Králíkem. Ano. This love is like no other.